Přeji vám krásné, dobré odpoledne, vážení přátelé. Já vás zde samozřejmě i svým jménem vítám na našem 11. svitáveckém jarmarku tradičních řemesel. No a komu se líbilo s Mimoni? No super! A oddíl Kolová je samozřejmě i tady, ve Svitávce. Oddíl, jak jsem zjistil, tady má docela hezkou historii. 30 let a pokud ještě nejste v tom oddílu a chtěli byste být, protože to má krásnou historii, tak samozřejmě můžete. Vlastně tady vidíte žákovskou dvojici v černých dresech a v červeném dresu a juniory a budoucí u 23, což jsou vlastně tady kluci Michal a Honza. Jídlo tady toho máme spousty, k pití tady toho máme spousty, zajímavosti různé a další věci, které si můžete koupit. Těch je tady určitě mraky, takže dnešní odpoledne nikam neodcházejte, buďte s námi až do těch nočních hodin. Dobrý den, dobré krásné odpoledne u nás ve Svitávce. Já vás tady všechny vítám na dnešním 11. jarmarku, který se koná v prostorách Velké Leberovy vily. Byla tady před chvilkou Kolová a bylo řečeno, že už tady je více než 30 let. A já jsem se byl minule podívat na Kolovou v těch vašich starých prostorách tady. U školy máte takovou starobylou tělocvičnu. A já doufám, že s pomocí jak pana starosty, tak i moji se časem možná i letos do konce roku pokusíme, aby ta stará hala zmizela a postavila se tam krásná nová vícoučelová hala pro nejen Kolovou, ale i pro děti z vaší školy. Takže příjemné odpoledne vám přeji. Teď ale pro vás Karel Gott, Revival Moravia. Hezký poslech. Krásné, děkujeme. Nacházíme se v prostorách muzea Velké Leberovy vily ve Svitávce, které bylo slavnostně otevřeno 3. září 2016. Světoznámá vila Tugendhat v Brně a nově zrekonstruovaná vila Lefbér v Brně mají hodně společného s vilami ve Svitávce. Jsou to jejich majitelé, kteří do Svitávky přišli z dalekých Boskovic a zde postavili svou první továrnu, postavili tyhle krásné vily, které máme v našem parku a zde ve Svitávce měli sídlo svých firem. Ty
tyto prostory původně sloužily jako kanceláře úřadu městyse Svitávka. Rekonstrukce spočívala v tom, že bylo potřeba odstranit linoleum, které bylo nalepeno na původní dřevěné podlaze. Parkety byly vybroušeny a nalakovány a byla odstraněna omítka a natažen byl nový sádrový štuk. Návštěvníci zde mohou zhlédnout vystavené exponáty, které se nám podařilo nazbírat od pamětníků i potomků rodiny Lebber žijících ve Spojených státech a v Kanadě. Jsou to věci, které nikdy ještě nebyly zveřejněny, takže myslím, že všechny určitě zaujmou a postupně budou doplňovány dalšími materiály, protože pátrání po rodině Lebber pokračuje a objevují se nové a nové skutečnosti, které nám doteď byly neznámé a kterých nikdo neviděl. Srdečně vás zvu k nám do Svitávky, k prohlídce naší velké Lebberovy vily, nového muzea. I venkov má své unikáty, které může nabídnout světu. Tady pan Tomáš Jeřábek. Chtěl bych říct rodák ze Svitávky, ale není, ale jeho maminka je rodačka ze Svitávky. Zrenovoval tenhle nástroj, který jsme našli, který je původní z téhle vily. Našli jsme ho nedávno tady mezi takovým harampádím. Tomáši, řekni nám něco, co to je za nástroj. Tak tento nástroj je tlaková fisharmonika z konce 19. století. Pochází z významné firmy Teofila Kotykieviče z Vídně. Je dost pravděpodobné, že na tenhle nástroj buď hrával, nebo si ho pořídil sám pan Lebber. Takže já za sebe a za Svitávku Tomáši moc děkuji za odvedenou práci. Taky děkuji. Ale kluci, holky, pojďte, nebojte se, nechte mamky, taťky, strýce, tety, babičky, dědečky sedět u stolu, ať se dají dobré pivo. Dej si nějaké dobré jídlo. Kluci a holky, my jdeme dál. Už jste po obědě všichni? Paráda! Kluci a holky, zatleskejte si. Máme tady králíka Miguela. Pořádný potlesk pro králíka. Díky moc, můžete jít dolů opatrně. Máme tady na rozdávání, takže tam se vemte jednu hromádku. Tady máme další. Pořádně, zohni ještě víc, ještě víc, ještě víc. Zohni to, neboj se. Pořádně, paráda. A teď. A mám tady také koho? Sofinka. Sofinku, a koho ještě? Jak se jmenuješ? Karolínka. Karolínka, mám tady tři soutěžící. A odpočítáme konec, takže 4, 3, 2, 1, stop! Vyrazit na výstavu ve Skleníku. No a nezapomeňte, že pan starosta je vám stále k dispozici, pokud byste chtěli nějaké otázky týkající se právě otevření tohoto krásného muzea, vůbec co se tam všechno dělo a tak dále, vám rád odpoví a rád vám ty věci prozradí. Prosím vás, vám děkujeme za to, že se o nás staráte, že máme co jíst, že máme co pít a že se máme báječně tím pádem. Takže hasičům i Ochotnickému divadlu Svitávka díky a podleským. Dámy a pánové, vítám mezi námi profesionálního siláka. Je to silák Franta. Je to on.
dávejte dobrý pozor, ptáče kolibříček vám jde spatřit světlo světa. Takže 3, 2, 1, start! A jedem, babí, zaber. Pořádně musíš tisknout a opravdu to rvat. Není to sranda. A tady se nám to trhá už. Tady už se nám to trhá, výborně. A zaber, ale. Máme vítěze, výborně. Máme prvního vítěze. Po dlouhé době je to chlapec. Takže ukáž, co vysoutěžil. Ano, tento plagát si odnáší náš vítěz. Tak, já vám děkuju. A zaber. No. Výborně! A to je plakát, vážení přátelé. To je taky z rodiny. Super, syne, pojď sem. Dostaneš plakát. Toto se nestává často, vážení přátelé. Je vidět, že cvičíš. Je to na tobě vidět, chválím tě. Já poprosím ještě jednou potlesk pro syna. Vaška! Třetí zuby. Když jsme připraveni, je to tady Petra Janu! Pomůžete mi? Tu písničku znáte, to je v pohodě. Je zpívaj silo a zpívaj silo. Měla povinila paní Skora, to někdo má zvukaři. Mějte se krásně. Ahoj! No tak. Ahoj! Dnes večer tady Svitávko zažijete báječnou originální ohňovou show. Vaše, dámy a pánové, médium!
Let's go.